Po roce je opět zpátky velká sportovní kultovka. V neděli je na programu 134. Velká Pardubická a na východě Čech si připomenou významné výročí. 150 let od prvního ročníku tohoto dostihu, který se konal v roce 1874. V historii se samozřejmě několikrát ten dostih neuskutečnil kvůli třeba mrazům nebo kvůli válečnému stavu. Ten dostih se během let výrazně proměnil, nedá se to moc porovnávat, ta moderní Velká Pardubická s tím, co bylo v konci 19. století. V současné době je ten dostih dělaný moderně, překážky jsou uspůsobené tak, aby umožňovaly rychlé tempo v dostihu. Velká Pardubická je vlastně nejnáročnějším dostihem evropského kontinentu, to znamená mimo ostrovy. Patrně nejznámější překážkou na Velké Pardubické je velký taxis. Jde o náročný skok, který je atraktivní pro diváky, na druhou stranu ale může být fatální pro koně. A proto je každým rokem právě tato pasáž dostihu velmi diskutovaným tématem. Právě před rokem se na taxisu přihodila nepříjemná nehoda, když kůň jménem Stuke udělal chybu před taxisem, zabrzdil a vlastně způsobil hromadný pád a bohužel přitom sám zahynul. Nicméně ten velký taxisův příkop je v současnosti v podstatě bezpečná překážka, pokud především jezdci udělají všechno správně, pokud si rozvrhnou ten náběh tak, aby tam nabíhali v dostatečné šířce. V ideálním případě samozřejmě by zkušení jezdci i koně, kteří už tu překážku zažili, tak by měli jít dopředu. Jinak pořadatelé v poslední době udělali velkou práci k tomu, aby ten dostih byl co možná nejbezpečnější. Loni vyhrál Velkou Pardubickou Hnědák Sakamiro. Kdo je největším aspirantem na titul v letošním ročníku? Kurzovým favoritem je Godfrey, což je velmi kvalitní polokrevník, což není vlastně na škodu, protože často ty polokrevníci jsou právě dobří vytrvalci. Trenérem Godfreyho je Dalibor Terek, který působí ve stáji DS Pegas. Ta už sbírala velké úspěchy s Orphée de Blanc, která vlastně vyhrála třikrát za sebou Velkou Pardubickou v letech 2012 až 2014. Godfrey má v sedle vynikajícího jezdce, šestinásobného vítěze Velké Pardubické Jana Faltejska. On je tak dobrý žokej, že dostává opakovaně dobré koně, opravdu ty špičkové. Vlastně jako jediný v historii dostihu vyhrál Velkou Pardubickou na čtyřech různých koních. Pokud by uspěl, tak už by se na jediné vítězství přiblížil Josefu Váňovi, který v sedle vyhrál zatím nejvíckrát, a to 8krát. Josef Váňa starší tentokrát nebude mít na Velké Pardubické žádné želízko v ohni. Legendární osminásobný vítěz v sedle Velké Pardubické a potom i velmi úspěšný trenér dostihových koní, tak tentokrát koně nemá. Je to poprvé po 24 letech, kdy tehdy se to stalo trošku komicky, protože tehdy ještě neexistoval internet a Josef Váňa tehdy nesprovoznil na svém statku fax a přihlášky svých koní poslal o pár minut později a už nebyl připuštěn se svými koní na start. Letos jde spíš o to, že jeho stáj už je zaměřená trošku jiným způsobem. Vlastně hlavní slovo převzal jeho syn Josef Váňa mladší, který má velké úspěchy s koňmi trošku jiného zaměření na italských nebo francouzských závodištích. A Josef Váňa starší měl velmi dobrého koně Chelmsforda, který vlastně vyhrál jednu z kvalifikací, ale bohužel právě v té kvalifikaci se nešťastně zranil, nějaký klacík mu tam vlastně proklál nohu. A ten kůň bohužel není schopen dokončit letošní sezónu a Josef Váňa doufá, že to pro něj bude kůň do Velké Pardubické pro příští sezónu, ale letos tam nikoho nemá. Josef Váňa mladší, ten tam má Santa Claru, což je nadějná klisna, která patří do okruhu širších favoritů a má v sedle Josefa Bartoše, trojnásobného vítěze Velké Pardubické a suverénně nejúspěšnějšího překážkového žokeje českého, co se týče počtu vítězství. Pepa Bartoš jich má už 888 v tuhle chvíli a netají se svým přáním dotáhnout až do té tisícovky. Takže i tohle samozřejmě je velmi zajímavá dvojice.
Po 4 letech se na startovním poli Velké Pardubické objeví také jezdkyně. 19-letá Lenka Neprašová, což je velký talent, která v posledních 2 sezónách vyhrává opravdu hodně dostihů, nejenom v Česku, ale i v Itálii, a vlastně teď nedávno vyhrála svůj 22. dostih na překážkách, čímž vyrovnala Martinu Růžičkovou, která byla před 10 lety poslední ženou, která v sedle se dostala do cíle Velké Pardubické. A Lenka Neprašová jede koně Herhim, který nepatří k favoritům, ale její cílem asi nebude letos bojovat o vítězství, i když samozřejmě možné je cokoliv, ale do budoucna, pokud vydrží zdravá a bude dál nabírat zkušenosti, tak z Lenky Neprašové může být velmi zajímavá osobnost a možná nebudeme tak dlouho čekat na to, až druhá žena v historii po Latě Brandisové, která to dokázala koncem 30. let, vyhraje Velkou Pardubickou.